Zdravím, já jsem Super Kravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. A dnes se rozloučíme s Artinami jako takovými. A no, je to trošičku nadnesené, ale ne až tak úplně. Tahle ta ukázka bitvy je ještě z verze 9.16. A teď máme 9.18, kde došlo k velkému buffu, nerfu, nikdo vlastně neví pořádně k čemu, ale ke změnám Artin jako takových určitě. Každopádně mapa jako je tohle, to znamená Prochorovka, případně máte mapy jako Malinovka a další, tady to tedy konkrétně je Ohnivý výběžek, tak to byly vždycky mapy, které byly naprosto smrtící z pohledu hráčů, kteří nastupovali proti Artinám. Předtím to schytala T-71, ale docela nevinně za své kolegy v těžkých tancích, na které jsem mířil. No a vzhledem k tomu, že většinou těch Artin bylo minimálně co do počtu na každé straně po dvou, tak to byla opravdu hra, která byla silně ovlivněna Artinami. To po verzi 9.18 už není, respektive ne takovým klasickým způsobem, jako tomu je teď, nebo v této verzi ještě 9.16. T-34 za 937 a ještě začala hořet? Ne, nezačala. Možná ano. Každopádně T-92 je přesně ukázka toho, proč asi tyhle ty stroje při tom nastavení, jak teďka Wargaming to zvolil, to znamená, ano, je to přesnější, ano, nabíjíte rychleji, ale ještě k tomu máte daleko větší splash, ale dáváte prach bídné poškození, tak se obávám, že to nikdo nebude chtít hrát. Pro někoho dobře, pro někoho špatně, to nechám na vás, můžete napsat konec konců do komentářů. Ale takovou ránu jako ne, T-34 jsem dal, byste zkrátka za normální situace nedali. Dali byste třeba za 300, za 400, možná za 500, IS-7 to samé. Já jsem na začátku střílel ještě APčka, protože na téhleté mapě, když jsou ty tanky plné, tak APčka rozhodně zaštípnou. U T-92 dvojnásob, tam je ten damage asi 1750. Můžeme se schválně podívat, jestli je to nějak jinak. 1800 dokonce. No ale pak už nastupují Hčka a i ta jsou, nebo byla smrtící. Přece jenom T-92 vyžadovala hodně takovou znalost mapy, museli jste si hodně dlouho předměřovat na nějaké místo, abyste něco trefili, pak jste kolikrát netrefili. To se teďka nestává. Na druhou stranu spousta hráčů ty Artiny hraje, ale nebo hrála, ale s tím, že si nechtěla poškodit svou statistiku VN8, a takže ta číslička fialová, to se dalo pořešit, protože vy jste nastříleli s T-92, když jste ovšem netrefovali jako takhle, tak samozřejmě to jste nic nenastříleli, ale když jste trefovali, tak i to VN8 vám mohlo dostatečně růst, když to teď je to problém. Vy sice trefíte pětkrát, jenže pětkrát za 350, 400, to vaši situaci příliš nevyřeší. Ale samozřejmě dobře pro hráče, kteří s T-92 nehráli, respektive nehrají proti ním, protože vydáváte teďka takové ty stany a dáváte maximálně schodíte pásy a říkám, dáte za těch 300, 400, 500. Ale to ještě se bavíme o mapách, kde to jde, samozřejmě je spousta různých městských map a podobně a tam si příliš neškrtnete. Tady 50-120, to už bych čekal, že to projde a bude to za celý ten počet HPček, co měl nepřítel, bohužel, ale i ta krána, se kterou byste nemohli v 9.18 jen tak počítat. U
Vůbec T-92 byla takovým postrachem, ale už se naprosto vytratil tady tenhle ten fear faktor. Myslím, že Conqueror desítkový britský také může hovořit o tom, že byl kdysi velkým postrachem, ale dnes už zkrátka není. Takže jestli to takhle Wargaming zamýšlel, že v podstatě zbaví World of Tanks těch vysokotýrových artin, tak se mu to podařilo. IS-7 a myslím si, že také podaří. IS-7 zapálená, plus ještě, než se dohasil, tak nějaké poškození jsem dal. A to je přesně, kde chcete, nebo chtěli jste, to je důležité, minulý čas, vidět T-92. A vemte si, že bez toho poškození, které jsem rozdal, co by asi naši tady dělali. V 9.18, ale já bych už jim nedokázal v této situaci pomoci. A proto je opravdu pak důležité, když hrajete tank v poli, myslet na to, že ta vaše artina už daleka neudělá tolik, co udělala dříve, že prostě jste tam měli nějaký papírový lehký střední tank, TDčko a desítková artina nebo devítková ho mohla smáznout na ránu nebo za nějakých 80-90% HPček. To už zkrátka možné není. A to mám vyzkoušeno i opravdu na takové ty papírové tanky jako devítkové VTčko. Konec konců i ten splash mám pocit, že dá nakonec větší ránu někdy, když trefím vedle. Tak třeba poničím více tanků, ale i na ten tank, na který jsem chtěl původně mířit, tak místo 300 mu to dá poškození třeba 350, 380 plus těm ještě dalším, takže spíše se to vyplatí. Ale samozřejmě, když penetrujete, tak je situace jiná. Ovšem penetrace byla tomuhle stroji snížena, stejně jako dalším artinám. APčka už tenhle stroj také nemá, také mu byly odňaty, takže už jsou vaše možnosti s T-92 stále tenčí a tenčí. A proto si myslím, že rozloučení s tímhle strojem, tak jaký býval, je na místě. A podle mého v podstatě nejúčinnější artina ve hře jako taková, nebo nejúčinnější dělo od artiny, v podstatě zůstalo u Britů, ale ne Conqueror, ale Hvězda smrti. To je v podstatě artina s hashem, který zůstal a může tak likvidovat za takové ty původní rány, za které dávalo v podstatě každé dělostřelectvo na 10. týru, to znamená za těch 1000, 1200, 1400, tak to už vám zbyla jenom Hvězda smrti, abyste dávali takovéhle rány. Jinak z těch artin už to není schopen dávat v podstatě nikdo. Stav 10-9, já jsem tady se snažil něco trefovat a viděli jste, že 9.16 verze opravdu trefit něco z T-92 jde oříšek a nebo byl oříšek a než vůbec jste zaměřili, než jste vůbec stačili nabít, tak vám nepřítel někam utekl. Takže ono takové to opravdu, že si člověk přijde a klikne a má to automaticky všechno, musíte tak trošičku myslet za nepřítele a pak samozřejmě můžete, nebo mohli jste být úspěšní. Tabulka, nakonec ohnivý výběžek pro T-92, to bylo s M-kem. Zajímavé bude sledovat, za co budou tankistu hrdinu získávat desítková dělostřelectvo a nyní patrně to bude právě za to asistované poškození, respektive za to asistované poškození v rámci stanu, který udělí. Jinak vidíte, že já jsem tady splnil ještě nějakou misi na objekta 260, která v podstatě byla, že máte udělit poškození, které 10x přesahuje počet bodů výdrže vašeho vozidla. Za takovýhle výkon pak dostanete Goreho medaily, protože to je to ocenění, které získáte za v podstatě za právě to, když nastřílíte 10x svých HPček. K tomu ještě velká ráže, aby ne. 5784 poškození, 2 kg, 881 základních expů a určitě bez toho poškození, které jsem rozdal, těžko by se našim vyhrával, respektive nesměle mohu říci, že ještě s GV Tigrem, kdybychom se o to nepostarali, tak zkrátka ten nepřátelský tým by nás krutě přejel, což se ale nakonec nestalo. 10 výstřelů, ale pouze 5x jsem zasáhl. To je přesně ono, to je přesně T-92 ještě ve své staré podobě. Tohle to má být tedy takové zbohem artinám, pokud se něco nestane a Wargaming se nechytí za nos, že chce kvůli třeba misím artiny nějakým způsobem pozměnit, bude muset asi zvednout přece jenom
to poškození, které rozdávají jinak ty devítkové, desítkové artiny. Ztrácí smysl. Já si té 92 nechám v garáži, ale vyjedu s ní jenom občas, abych zkusil splnit nějakou misi, jinak se na ní asi zatím bude prášit. A vyčkám, co Wargaming. Dobrá, tak to bylo všechno a já doufám, že se vám replay a tohleto s Bohem líbilo. Pokud ano, budu rád, když dáte like, případně budete toto video sdílet nebo dáte mému kanálu.